Bobří mor, tichý zabiják, ohrožuje vaše hospodářství. Zpozorněte. Smrtící mor, přenášený bobry, se šíří po světě a ohrožuje i vaše živobytí. Neignorujte toto varování, čas hraje proti nám. Bobří mor, vysoce nakažlivá choroba, decimuje hospodářská zvířata. Šíří se rychle a nenápadně, často bez zjevných příznaků, dokud není příliš pozdě. Vaše stáda jsou v ohrožení. Bobři, často nevinně vypadající, jsou přenašeči tohoto smrtícího viru. Kontakt s kontaminovanou vodou nebo krmivem může vést k rychlému šíření mezi zvířaty. Sledujte horečku, nechutenství a náhlý úhyn. Izolujte podezřelá zvířata a kontaktujte veterináře. Zabezpečte zdroje vody a krmiva před kontaminací bobry. Pravidelně monitorujte svá stáda a buďte ostražití. Nečekejte, až bude pozdě. Navštivte webové stránky Ministerstva zemědělství a stáhněte si informační brožuru o bobřím moru. Kontaktujte svou místní veterinární správu a domluvte si preventivní prohlídku. Chraňte svá zvířata, chraňte své živobytí.